Ahoj, Megatolka vás zdraví z Letné u Letenského zámečku. Je krásný den, takže zase budeme se snažit přinášet místa, kde je krásná vyhlídka a krásná zahrádka. Letní díly začínají. Takže tady na Letný je docela zajímavý, no tak jako míně zajímavý, protože jsou to takový bystrá, normální pivo do kelímku se zálohou 50 korun, že jo, tak to je prostě k posrání, ale zase je tu krásná vyhlídka na celou Prahu a seš venku na zahrádce prostě, takže pěkný místo s nějakým tím kioskem prostě s pivem do kelímku. Pivo za 75 plus pade, no tak co chceš víc? Tak, tady ty stánky teda za moc nestály, upřímně jakoby pivo z kelímku, nic moc, ani to pivo jako nebylo úplně jako fakt ta Plzeň, klasická, poctivá, nevím, nechutnala mi prostě, jo, tolik, takže máš tady dva stánky, jo, prostě, oba úplně stejný vlastně, jo, prostě všechno do kelímku, nějaká klobása, něco, takový ranolky, znáš to, takže jdeme dál se podívat po Letný, co tady je, jo. Tak další místo je na Baště, tady opodál. Pivo, zase kelímek, klasika, 50 korun záloha, staropramen teda no. Ale jako staropramen 11 přijde mi jako i chuťově lepší než ta Plzeň, to je jakoby zvláštní. Je to hruza všechno, jo. Ale jako tady mi to přijde chuťově lepší. Napište nám do komentářů, chutná vám pivo z kelímku nebo ne, jo? Ale vypadá to tady pěkně. Tak další místo bylo na Baště, bylo to docela fajn, pivo z kelímku opět, už to vypadalo teda lépe, ale tak jdeme zase dál. To tady krásný na té Letný, prostě sluníčko, příroda, ale furt tady chybí prostě nějaký poctivý výčep, tyhle, do skla s dobrým pivem prostě, no. Nevím, jestli najdeme. Poslední zastávka je Hanovský pavilon. Pivo za 95 korun do skla. Plzeň, ovšem vypadá to fakt jako takhle, prostě je to jeho prázdný pivo, ta pěna je katastrofická, je to fakt špatně natočený, no je to jako prázdný, jako. No, a je to dobrý, je to dobrý, hrozně natočený, ale je to v pohodě. Tak co chceš, no, za krásu se platí. Tak další podnik byl takový normální, jako turistická věc asi, no, spíš už jenom, jo, nic extra, prostě pivo dobrý, drahý jak svině, že jo, prostě pěna hrozná, natočený špatně, ale jako bylo dobrý. No tak asi nejlepší podnik z těch tří se mi líbil na té Baště, tam sice teda pivo do kelímku, ale mělo to tam takový jako vibe dobrý, no, tady to bylo takový, já nevím, no, to je úplně vohovně, jako prostě, no, prostě špatný. Není prostě ještě úplně dokonalý, nějaký místo tady není takový dokonalý, no. Takže zase někdy příště, no, prostě mějte se krásně, dejte odběr, dejte like, žádný hate a čau.